Lol. Karosa navazuje na více než stoletou tradici karosářské výroby, založené na konci 19. století firmou Sodomka. V roce 1928 zde byla vyrobena první autobusová karosérie pro podvozek Škoda 125. Po roce 1948 výroba autobusů v produkci firmy Karosa převládla a na konci 80. let dosahovala roční kapacita 3400 vozidel. Privatizace společnosti se v roce 1993 zúčastnila firma Renault, která se po odkoupení podílu Evropské banky pro obnovu a rozvoj stala v roce 1996 majoritním vlastníkem. V roce 1999 se Karosa stala součástí holdingu Irisbus, sdružujícího významné evropské výrobce autobusů a autokarů Renault a Iveco. Zahraniční partner chtěl hned z začátku, aby se Karosa vylepšila takovým způsobem, aby byla na odpovídající úrovni, která byla i v jeho závodech, což pro nás znamenalo okamžitě změnit organizaci, přispět také finančně na rozvoj technologií, řešit ekologické problémy a mohu říci, že akcionáři za celou dobu trvání akciové společnosti nepoužili zisku a všechen zisk byl investován do rozvoje společnosti. Součástí výrazné modernizace výroby autobusů v Karose se stala výstavba nové lakovny z Kataforese. Třeba vás někoho tato karosérie vezla, vole. Protikorozní ochrana Kataforezou je všeobecně známý postup při výrobě automobilů již více než 20 let. Její účinnost je tedy bohatě prokázána a její použití pro ochranu skeletů a autobusů je volbou Irisbusu pro výrobu v jeho závodě v Annonay ve Francii a nyní v Karose. Současná produkce Karosy díky významným investicím do výrobních technologií splňuje přísné požadavky na bezpečnost cestujících, která je testována podle příslušných norem. Vysoké pohodlí mohou díky řadě prvků vychutnat cestující i řidič. Nemám problémy s bolestmi zad při dlouhých cestách. A druhá věc, která opravdu usnadňuje můj poses, je možnost vlastně naklopení volantu do požadované polohy. Ale je pravda, že proti těm hranatým pekáčům tohle bylo, vole, to bylo to, co jsem vám říkal, jak vždycky ten kolega říkal. Kucí, dej to mi ten autobus, jak se tam točí malíčkem, vole. Tak tohle byly tyhle typy Karos. Ekologie provozu je potvrzena splněním norem Euro 3. No, teď to je von Hanzle, no. Tohle byly střepy, ty pičo. To pičo, já to nenáviděl, vole. Taky se moc neohřáli, jo, cyťáky, vole, jak dlouho byly. Hodně rychle šly do likvidačky, to se ani, tyhle ty mrtky se ani negenerálkovaly. Tohle byla taková sračka pro šoféra. Zima tam byla jako cip, ty vole, tam ti zmrzlo kafe, vole. Mně říkali, bouchalo to jak svině, mělo to dvě brzdy otravný, vole, jednu normální, jednu staniční a mě říkali Meresiev, protože já jsem dostal jeden, bylo minus 25 stupňů, já dostal jeden na 129 na baně to jezdilo, tak jsem jim volal, že je tam zima, ty vole, že mi mrznou nohy, vole, že jsou úplně v piči, vole, že ruce skřehlí, já tam měl, no ne, já tam měl asi minus 5 v kabině, vole, tak mi přivezli druhej, zase mi přivezli cyťák. Tak jsem s tím vyjel na baně nahoru, dolů, říkám jim, hele, přivezte mi další, vole. Já v tom nebudu jezdit, vole, v minus 25. Přivezli mi třetí cyťák a když mi přivezli třetí, který už netopil vůbec, vole, tak já jsem říkal, pánové, já vám na to seru, tak jsem vzal, vole, vysílačku, zavolal jsem na KGX6, jo, říkám, hele, vyříte garážmistrům, ať jsem pošel nový autobus i s šoférem, já už dál nejdu, já jsem úplně v prdeli, zmrzl mi, všechno mi tady zmrzlo a já už, mě fakt tak nohy. Víte co, když vás zebou nohy, takže už je nemáte
že už nemáte vůbec, necítíte cit. Já jsem říkal, hele, já tady končím, pošlete to a oni. No a když vám tam pošlou normální autobus, tak to nedojezdíte. Já říkám, ne, už ne. Já mám dost, vole, a to. A hodil jsem se na 2 týdny marot, že mě pálilo přichcaní, že jsem na styd, vole, nazdar. A pak jsme to řešili a oni říkali, no a to není naše vina, to totiž byly prý autobusy, které měly do Španělska a Španělsko je nakonec odřeklo a ve Španělsku nepotřebovali autobusy, které budou topit. Tak je narvali do Čech, vole. To byly strašné sračky. Tohle byla strašná sračka. A běda do piče, jak jste s tím vzali kanál, tak vám a zapomněli jste, vole, jazyk mezi zubama, vole, tak jste ho si ho překousli. Nízkopodlažní Citybus. Kundy, vole. Strašný hnůj. Umožňuje cestování bez překážek pro osoby s omezenou mobilitou, pro matky z kočárky i pro starší občany. Tohle, ty pičo, to nemělo klimatizaci. To nemělo. A ještě to nemělo klimošku. A ještě to mělo jen takový malý odvírací okýnka. Takhle vyklápěčky. A běda, jak jsi ty vyklápěčky zavíral a zapomněl jsi tam prsty do piče a takhle si to zavřel a zapomněl jsi tam prsty, vole. Pičo, to byla bolest. A nebo když to odvíral, tak on to měl výklopka a on to najednou takhle proti tobě vyjelo. Jako byl to sráč. Tohle byly mega sráče. V nejnovější verzi je díky důmyslnému technickému řešení nízká podlaha také na plošině u zadních dveří. Jistě. Ano, protože měl motor tady vzadu. A bezbariérového pohybu uvnitř autobusu respektuje svou koncepcí celá vnitřní architektura vozu. Protože měl motor na stojáka vzadu, že jo? Dneska už se ty autobusy také dělají všechny, že nemáš omezení, že by si měl. Jo, většinou u těch větších těch máte třeba schody nahoru a máte tu zadní plošinu vyvýšenou. Citybus je vybaven přehledným informačním systémem. 136, tu jsem jezdil, vole. Nově koncipováno je také... A tohle, vole. A tohle, vole. Tohle, kámo. Tady ten hnus, hnůj, vole. Tenhle hnůj, vole, z Paříže, ty vole. To je... Tohle z toho, ty vole. Tady je převodovka, tady se řadilo. Tady jste měli dveře. Teďkon paradoxní je, že tohle byl retardér, jo. Tady jste měli dveře a paradoxně každý autobus to měl jinde, takže jste měli jeden, pak jste dostali jiný a on měl ty čudlíky přeházený, to byla radost. Tady máte světla na druhé straně a tak. A tady pod tím, to vypadá jak nějaký joystick, vole, na ten. A tady to je retardér a mělo to na světlech, blinkery to mělo, myslím, vlevo a když jste přihazovali blinker, tak na stlačení to mělo klakson a bylo to tak citlivý, to je retardér, ano, že jste občas o to zavadili a zatroubili jste pod tlakovkou, která dělala takový bordel, že když jste zatroubili pod tlakovkou, tak jste málem vyskočili z okna. A já si pamatuju, že vždycky jsem stál v zastávce třeba, nebo jsem přijížděl do zastávky, takhle jsem hodil blinker a jak jsem ten blinker chtěl vypnout, tak jsem to stlačil, já málem vyskočil z okna, lidi mi málem skočili pod autobus, jak se lekli, pak mi ještě přišli vynadat, řekli mi třeba, co troubíš, čuráku, vole? A já jsem řekl, sorry, já jsem o to jenom zavadil, on je totiž debilní. A okej, vole, a šel to, jo, nebo mě přišla sprcat nějaká matka, že jsem jí vzbudil dítě, jo, jako... Nově koncipováno je také pracoviště řidiče. Pičo, toto, vole. Koncipováno je také pracoviště řidiče. Toto, vole, jo. Tady máte vzduch. Tady máte tachometr. A s tím si vystač, pičo. A tady máš nějaký kontrolky. Stopka, vole, která když se to rozsvítí, tak nemůžeš jet. A ty vidíš naprostý hovno, proč se rozsvítila. Tohle je zvonek. Jak se už vošmatlám tlačítka. Díky své ovladatelnosti nenarušuje autobus jakýmkoliv způsobem plynulost městské dopravy. Ty piče, já to nenávidím. Já ho nesnášel. Čau, to by to.
a kloubáky pak přišly, vole. A ty už měli klimošku, tady nahoře měli takový cvikýř, vole, a oni říkali, že to je klimatizace, ale on to byl jenom takový ten smrad, co musel fungovat na vodu. To si mimochodem můžete dneska koupit taky, tomu se říká low budget klimatizace, kdy si koupíte klimošku, kdy máte, kdy vy tu klimošku máte vodní ochlazovač, tak. A když jsem s tím jel do pravotočivý zatáčky, vole, Dopravotočivý, ano. Když jsem si točil doprava a naklonilo se to, tak na mě takhle začalo z toho chcát voda. To si jel, vole, byl si suchej a najednou si točil doprava, vole, a najednou si byl mokrej. No, fakt si nedělám prdel, vole. Normálně z toho tekla voda, ty vole. Pro velmi vytížené městské linky je určen kloubový citybus. Důmyslné provedení kloubového mechanismu umožňuje pohyb i v členité městské zástavbě. Jistě. Ty vole. Členité děvče. Příspěvkem k ochraně životního prostředí ve městech je citybus poháněný zemním plynem. Dalším představitelem třídy městských autobusů je model B952. Vstup do vozu je umožněn třemi prostornými dvoukřídlými dveřmi, které se otevírají ven a jsou elektropneumaticky ovládány z místa řidiče. O téměř 70 osob více pojme kloubový autobus B961. ...45 cestujících může využít pohodlných sedadel, která jsou rovněž konstruována a rozmístěna tak, aby odpovídala použití v městském provozu. To jsem měl. Já měl přidělenou 62.19. Dneska už neexistuje. Na meziměstských linkách jezdí autobusy C954... a C955. Cestující zde nastupují dvěma prostornými dveřmi. Ty píč. Vysoká sklopná, vypolstrovaná sedadla. Na poli vozidel pro dálkovou přepravu cestujících nabízí Karosa například model LC956. Linka, oni mají jakoby... L jako linka, že jo? 12 metrů dlouhý autokar vyhovuje svými parametry i cestám na delší zahraniční zájezdy. Jako si s těma kolama ne, jo. Zaměřili zejména parametry i cestám na delší zahraniční zájezdy. Chlapi, kola neberu. U tohoto modelu se konstruktéři zaměřili zejména na pohodlí cestující. Jo, to byla jako... Aby pro ně dlouhá cesta byla co nejpříjemnější. Hodně zvolená anatomicky tvarovaná sedadla se sklopnými opěrami a s výsuvem do boku, individuální nastavitelné výdechy klimatizace a tohle. S2000. Ježiš. Moderním prostředkem podmínek. Tato modelová řada... Je to fuj table. Jo, jak si tam dávali ty mladý hezký maminky, ne? Ale... Tak tady s těma strojema jsem jezdil.